krajská opatření, která jsme učinili od začátku této infekce, tak jsou ta, že jsme doporučili zavření nemocnic. To dneska potvrdila vlastně Bezpečnostní rada státu toto opatření, udělala i na území celé republiky, za to jsme velmi rádi. Pak jsme doporučili zavření provozu, respektive návštěv, ukončení návštěv, nezavření provozu, tak u našich sociálních zařízení s pobytovou službou, protože to považujeme za velice důležité, abychom uchránili lidi se sníženou imunitou. A potom jsme přistoupili k takovým krokům, jako je koordinace zásobování ochrannými prostředky a hlavně pro nás bylo důležité informační sdílení s, vlastně se státem, s Bezpečnostní radou státu. Tam jsme trvali na tom, abychom dostávali informace přímo na hejtmanství a podařilo se nám na tom to dohodnout, takže přímo z Ministerstva zdravotnictví jdou informace k nám na kraje a my přes naši zase Bezpečnostní radu je šíříme do celého území Olomouckého kraje. To jsou takové první kroky, které jsme udělali a jsou to ty zásadní kroky. Velice vítám karanténní opatření, která přijal v pátek stát přes informace všem, kteří byli na dovolené v těch postižených územích nebo na území Itálie. To jsou kroky, které nám zabrání šíření tohoto viru po území České republiky. Velice vítám vstřícnost všech ředitelů příspěvkových organizací, kteří se perfektně starají o to, abychom měli zabezpečen chod našich příspěvkových organizací a abychom neměli nějaké omezení ve vztahu k provozu, protože všechny naše zaměstnance včas informujeme. Důležité je, abychom měli nastavená perfektní hygienická opatření, protože u té hygieny je to základ všeho. A to si myslím, že všichni dodržují, ale samozřejmě u mladších dětí nebo malých dětí se na to musí více dohlížet, takže tyto informace jdou přes odbor školství do všech škol, všech typů škol, od mateřských až po vysoké školy. Tam zase spolupráce s univerzitami, protože jak Univerzita Palackého, tak všechny vysoké školy na území Olomouckého kraje přece nemají studenty jenom z Olomouce, ale mají z celého světa a hlavně Univerzita Palackého, tak tam zase radši, že už začal ten semestr a že už měsíc jsou ti studenti v podstatě tady v Olomouci, takže už nám nic nového nepřivezou a co tady máme, už by se asi za ten měsíc projevilo, protože ta inkubační doba je z nejvyšší pravděpodobnosti, tak jak se uvádí všude 14 dní. Na úrovni hejtmanů jsme se dohodli ještě s předsednictvem Bezpečnostní rady státu, že distribuce ochranných pomůcek bude probíhat centrálně, to znamená, všechny výrobci budou dodávat pro stát a stát bude distribuovat v první vlně pro praktické lékaře všech typů, to znamená jak dětské, tak dospělé, tak gynekologické, tak zubaře. A potom teprve půjdou další. A my jsme ještě ve čtvrtek zasedli právě s řediteli všech nemocnic a tam jsme se dohodli ještě na způsobu interní redistribuce ochranných pomůcek, takže nemocnice si udělali svoje vlastní inventury a s tím, že pokud se v některé nemocnici dostaneme do stavu, že by byl nedostatek těchto ochranných pomůcek, tak si nemocnice vzájemně vypomohou, takže nedali jsme přebytky, takzvané přebytky nebo zásoby na jednu hromadu, ale jsou evidovány právě nemocnicemi a v případě potřeby se udělá taková ta struktura, která prostě pomůže těm, kteří budou na dně.